jeli sem, tak já jsem trošku přemýšlel nad tím, co vlastně člověka vede k tomu, že se začne zabývat záhadama. A je to vlastnost, která si myslím, že asi je jednou z těch vlastností, které nás odlišily od zvířat jako člověka. Protože člověk je patrně asi jediný tvor, který má u něhož je větší zvědavost, silnější zvědavost než pod sebe záchod. Já už porovnáte tyhle dvě věci, tak lidé jsou kolikrát ochotní pro to poznání vlastně obětovat život, vzpomeňme si třeba jenom na astronomii. Ale i prostě další věci, tady to poznání je pro nás strašně důležité. A když nám zůstávají nějaké věci, které víme a nedokážeme je vysvětlit, tak to provokuje tu naši zvědavost a snažíme se přijít na to, co zatím je. Já se takhle na začátek, já se vás chválně zeptám, zvedněte ruku, kdo věříte na UFO. Tak, teď zvedněte ruku, kdo nevěří na UFO. A teď mi řekněte, kdo se zdržel hlasování. Ano, správně. Já jsem se úmyslně zeptal špatně. Tahle otázka je velice častá, objevuje se v tisku, objevuje se u novinářů, objevuje se v televizi. Věříte, vy na to věříte, věříte na UFO. Ta otázka je úplně špatně položená a je sugestivní, protože ve skutečnosti vzniká dojem, že máme věřit na mimozemský původ UFO. Ale UFO, já to tady prostě. UFO je v podstatě zkrátka z angličtiny Unidentified Flying Object, neidentifikovaný létající objekt. Nic víc a nic míň. Teprve, když se konkrétní pozorování takového objektu nějakým způsobem zkoumá, tak buď se nám ho podaří vysvětlit, tím se stane UFO, identifikovaný létající objekt. Nebo se nám ho nepodaří identifikovat, anebo ještě tady třetí kategorie, v případech, kdy máme málo informací, to znamená, viděl to jenom chvilku jeden člověk, ta informace je z druhé ruky, bohužel takových případů je skoro nejvíc, tak jsme zavedli takovou kategorii, které říkáme UFO z nedostatku informací. UFO teda není sprosté slovo, neznamená nic víc než něco, co jsme viděli na obloze a nevíme konkrétně, co to je. Ještě lepší přiblížení. Jestliže se zrovna díváte z okna a vám kolem okna proletí zetnická lžíce, kterou pustil zetník, který vám zpravuje fasádu, a vy jste nestačili postřehnout, co to je, tak, ale zabídle jste, a teď nevíte, co to je, tak pro vás v tu chvíli to je naprosto regulární UFO. Je to tak. Na druhé straně, když spatříte na obloze něco, o čem jste přesvědčeni, že to je mimozemská kosmická loď, tak to bohužel není UFO. To není UFO, protože vy jste to identifikovali. To je identifikovaný objekt. Jestli jste přesvědčeni, že to jsou mimozemšťani, tak nemluvte o UFO. Ani nám to nehlašte. Jestli to byli mimozemštěni. A jste si úplně jistý, že to jako byla mimozemská loď, tak prostě pro nás to nemá význam. My vám nemáme co vysvětlovat. Další termín, který se v této branži velmi často vyskytuje, je létající talíř. Létající talíř je pojem, který vzniknul jedním velkým omylem. Můžou za to novináři. Je to tak, že v roce 1947 v létě vlastně začala éra takzvaných létajících talířů. Stalo se, že americký pilot Kenneth Arnold, který je tady na obrázku, účastnil se pátrání po nějakém pohřešovaném letadle a se svým soukromým letadlem Piper letěl kolem Kaskádových hor. Tam na pozadí hory Mont Rainier ve 3000 metrech výšky spatřil 9 lesklých objektů, které se lehce pohupovaly a letěly souběžně s ním. On v tu chvíli
měl největší podezření, že se jedná o nějaké stroje sovětské provenience, protože to bylo brzy po válce. A samozřejmě tu událost i hned po přistání na letišti ohlásil příslušným orgánům. No a protože to nebylo identifikováno a nebyly to ani sovětské stroje, ani jako to nikdo nevysvětlil, tak se kolem toho se vyhnul docela hubuk. Teď se v ní předháněli ti novináři a jeden z nich mu položil záludnou otázku, jak se to vlastně pohybovalo, jakým způsobem. A Kenneth Arnold, protože viděl, jak se to pohybuje, jak jim řekl, že se to houpalo, že jako když hodíte talířek po vodě. A byli na světě letající talíře. To, co on viděl, to vůbec nemělo tvar žádného talíře. To vidíte na pravé straně, je obrázek, který vlastně nakreslil ten pilot pod pozorování. A to je jakýsi srpeček, to nemá vůbec nic společného s talířem. Jenomže prostě jaksi novinářská zkrátka je silnější a letající talíře byly, se staly velmi populárním, tak v zápětí už na stránkách časopisů vidíte, že ten obrázek už byl trošičku poupravený a už to byl talíř. Takhle vznikly letající talíře a v podstatě pojem letající talíř je úplný nesmysl, protože i u nás, když se tím zabýváme, tak ze statistiky víme, že prostě jakýsi talířovitý tvar je velmi, velmi vzácný v nějakých pozorováních. Téměř se to nevyskytuje. Nejčastější podoba UFO jsou noční světla. Když se takhle začaly po 89. roce tady u nás shromažďovat zprávy o neznámých letajících objektech, najednou už to nikdo necenzuroval, najednou sem začaly chodit úžasné zprávy z ciziny, začaly vycházet knížky, v časopisech se objevily zprávy o letajících talířích, o UFO. A my jsme si všimli, nebo já a moji kolegové jsme si všimli, že většina těch zpráv ani není z první ruky, neuvádí zdroj, vůbec není jejich původ, je vlastně docela pochybný a že nemáme jakým způsobem si to uvěřit. Zároveň jsme zjistili, že i u nás v republice je spousta lidí, kteří něco zajímavého viděli. A tak jsme začali tyto zprávy sbírat. Založili jsme projekt Záře. Projekt Záře sbírá zprávy o UFO a nejenom o UFO, ale o dalších anomálních jevech z naší České republiky, protože to má jednu ohromnou výhodu. My můžeme vyspovídat svědky, můžeme se zajet na to místo podívat. Co je mi platné, že v rozvelu se třeba v americkém rozvelu se udála ohromná záležitost, ohromná událost, kde havarovalo UFO. Už o tom máme zprávy z druhé ruky. Dneska už tam nikdo nic nevyskoumá. A pokud nevědí ani američtí ufologové, co se tam vlastně stalo, jsem ty seriózní, tak to neví nikdo. Nejlepší je prostě mít ty zprávy z první ruky a snažit se prostě získat ty informace hned za čerstva, hned na místě, hned vyspovídat ty lidi. A jak vidíte, tak vlastně tím, že jsme chtěli ty zprávy, nechtěli jsme se stát jenom sběratele úžasných příběhů. To je na nic. To je sice hezké, dají se o tom psát články, knihy, ale nikam dál se neposunute. To znamená, něco s tím musíme dělat. A protože jsme amatéři, no tak jsme si řekli, no tak dobře, tak máme tady spoustu chytrých lidí a vědců a odborníků, budeme se ptát jich. Takže případy, které nejsme schopni sami vysvětlit a připadají nám nějakým způsobem zajímavé, tak se s těma případama obracíme na astronomy, na meteorologii, na odborníky ve fotografii, na řízení letového provozu a další instituce, kteří nám můžou poskytnout informaci. Není pravda, že vědci jsou nějak kategoricky proti UFO. Vůbec to není pravda. Věda a UFO to jsou dvě sice různé kategorie, ale já vám řeknu, proč nelze zkoumat UFO vědecky. UFO je totiž negativní definice. UFO je něco, co nevím, co to je. To je věc, kterou věda nedokáže uchopit nějakým způsobem, nemůže s tím zacházet. Není to chyba vědy, věda je úžasná, přinesla nám spoustu poznání, bez kterého bychom
budeš na stromech. Ale věda potřebuje konkrétní věc, konkrétní předměty. Na UFO nemůžete udělat dvojitý slepý pokus. Na UFO nemůžete zavřít do laboratoře a zkoumat. To prostě nejde. A další věc, proč se věda nemůže věnovat UFO, je to, že není to otázka takového velkého významu, aby na to věda získala peníze. A věda potřebuje peníze. Takže v podstatě nějaké seriózní zkoumání UFO zůstává na amatérských nadšencích, což jsme my. A my se snažíme dokázat, že se to nemusí dělat tak, aby ti vědci nad námi lomili rukama. Ono to tak není, jsou sice, vědci jsou také lidé a různí lidé, takže jsou vědci, kteří při vyslovení slova UFO opravdu prostě utíkají pryč a nechtějí se s vámi bavit. Ale je spousta lidí ve vědě, kteří jsou velmi ochotní a kteří nám rádi poradí a kteří s námi spolupracují. Není to žádný problém, není to žádný problém na hvězdárnách dneska, není to žádný problém s meteorologama a s dalšíma odborníkama, prostě se zeptáme, když nevíme. O toho oni tady jsou a my se rádi vyzvíme nějakou informaci. Jak vidíte, tak začali jsme dělat nějakou statistiku. A mluvil jsem tady o těch kategoriích, takže zhruba necelou polovinou, je to 40%, se nám daří vysvětlit. Tohle je statistika, kterou jsme dělali vlastně na začátku letošního roku a je to komplet z celého seznamu případů, který máme k dispozici. Upozorňuji, že to není od roku 92 ty případy, které se odehrávaly, ale už mnohem dřív a máme mnohem starší případy, protože se na nás obracejí lidé, kteří viděli UFO v dětství a pamatují si tak dobře, že si vzpomenou nebo mají poznamenaný někde i datum. A že mají docela podrobné informace, prostě občas se to stane. Takže ty případy jsou kolikrát i starší, vůbec to nevadí. Pro nás je důležité hlavně to datum, v podstatě kvůli tomu, že to podle něj řadíme. Prvořadě. Protože stane se, že lidé něco pozorují z různých míst, najednou pozorují stejnou věc, ale ozvou se nám, jeden se nám ozve hned, druhý se nám ozve až po roce, když přijde na to, že existuje nějaký projekt záře. On tady funguje také jeden takový zvláštní fenomén. My tomu říkáme 100 lidí v Praze, 100 lidí naštvaných na zastávce tramvaje. Prostě stane se, že nepřijede tramvaj, vynechá. A na té zastávce stojí 100 lidí. Z těch 100 lidí je jenom 10 naštvaných natolik, že by si opravdu šli někam stěžovat. A z těch 10 jenom jeden výkám. Jo? A to máte úplně to stejné. To je úplně to samé jako s pozorováním UFO. My s tím musíme počítat. Prostě někde něco letí, někde se něco objeví zajímavého. A vidí to stovka lidí, ale opravdu jeden z těch lidí třeba opravdu ví, že existuje nějaký projekt záře a kam to ohlásit, takže to opravdu stojí za to tam teda napsat. Upozorňuji, že dneska máme dotazník na webu, který je třeba vyplnit k tomu pozorování a je to téměř jediná možnost, protože i když nám třeba zatelefonujete, tak to je problém. Projekt záře je týmový projekt, je nás v současné době asi 12, plus ti odborníci, na které se obracíme. A všichni musí mít informace z první ruky. Takže když mě někdo zavolá a telefonicky mi popíše zajímavé pozorování, tak je to sice fajn, ale tu informaci já už zprostředkovám těm ostatním. Takže opravdu je nutné a ideální prostě zapsat to tak, aby tu informaci stejnou ve stejné podobě měli všichni. Určitě jste někdy v dětství hráli na dětskou poštu. Řekla se nějaká věc a teď to kolovalo po těch dětech a zpátky se vám vrátil úplně jiný příběh. Takže to bohužel platí taky v ufologii. Takže máme tady zhruba po tom odečtu, když vidíte, tak tam zhruba nějakých 5% vlastně těch ohlášených případů odolává nějakému vysvětlení. Já se nejdřív budu věnovat těm případům, které dokážeme vysvětlit. A že jich jako je hodně, dají se rozstřídit. Já to teďko projedu trošičku rychlejce, protože jsme tady nebyli
příliš dlouho, protože těch možností vysvětlení, co vidíte na obloze, je obrovská spousta. První skupinou, vlastně, kterou můžeme identifikovat, jsou mraky. Nemyslete si, že mrak nemůže vypadat jako UFO. Tady v severních Čechách se občas objevuje za úpatí Krušných hor mrak, kterému se říká latinsky, má krásný název, Cumulus lenticularis, což znamená čočkovitý mrak. A on opravdu, když je ještě pěkně nasvícený sluncem, tak vypadá impozantně a většinou se objevuje ještě za takového častějšího větru, takže to vlastně letí po té obloze. A opravdu je spousta lidí, kteří nám to nahlásili jako UFO. Stejně tak se občas někde na stránkách různých publikací nebo na internetu objevuje fotografie takzvané, meteorologové tomu říkají punchhole, prostě díry v mracích. A je to opravdu v souvislé oblačnosti nebo v těch beránkách se najednou objeví kruhová díra. Byl jsem toho přímo svědkem, viděl jsem to. Zajímavé je, že ještě uprostřed té díry vlastně, kde jakoby z ničeho najednou dolů vlastně tou dírou padá takový mlžný obláček, takový mlžný opar. Je to takový zvláštní jev, vzniká to tím, že prostě kondenzuje nějaké jádro z toho mraku. A meteorologové proto nemají úplně přesné vysvětlení, ale předpokládají, že to vzniká po průletu letadel vlastně tím mrakem. A já jsem to viděl u ruzínského letiště. Pikantní na tom je, že okolo toho letiště jezdíme velmi často s manželkou, když mi manželka říkala, že tam jsou rozpíchané mraky od těch letadel, tak jsem si hrozně smál, že to je takový laický pohled na to. A právě u tohohle mraku, který vlastně vzniká průletem letadel, ty díry, tak jsem jí musel dát za pravdu, že jsme opravdu rozpíchaný od letadel. Takže i takové případy jsou. Pak je tady další hodně bohatá skupina, to jsou výboje v atmosféře. Těch druhů výbojů je spousta. Na obrázku vidíte kulový blesk, což je sice vysvětlený pro mnoho UFO, ale zároveň je to spíš teorie, protože my vlastně víme, věda uznává, že kulový blesk existuje, je to reálný fenomén. Ale tenhle ten fenomén má trošičku podobné vlastnosti jako UFO. Věda zatím nedokáže přesně vysvětlit, jakým způsobem vlastně tenhle ten kulový blesk funguje. Jak to, že tak velká energie se udrží pohromadě v poměrně malém prostoru a co ji živí energií. Takže je to pro ně ještě pořád otázka, i když už se podařilo, protože odvážným, nebo jak se to říká, připraveným přeje štěstí, tak už se objevil kulový blesk. Myslím, že před Číňanům se to podařilo před kamerou se spektroskopem. Takže už máme aspoň spektrum a můžeme odhadovat, co se tam asi tak děje, ale vysvětlení pořád ještě není. Ono možná těch kulových blesků je i víc druhů, protože když se tak jako probírám těmi případy UFO, tak určitě hodně se jich týká vlastně možná nějaký další druhů výboje. Pak tady máme Eliášův oheň, dutnavý výboj, známý, také splete hodně lidí. Máme tady perličkový blesk, to je blesk, který uhodí a je přiškrcený magnetickým polem toho výboje. Takže se z toho původního čárového blesku udělají takové perličky, které se pak rozpadnou. Vypadá to taky zajímavě, kdo se na to kouká z dálky, tak může odhadovat, co to asi tak je. Donedávna jsme nevěděli o existenci nadoblačných blesků. Mají krásný název, říkal jsem skřítkové a elfové. A vlastně jsme o tom nevěděli, že bouřka vlastně hází výboje nejenom k nám dolů na zemi nebo mezi mraky, ale že vlastně hází výboje i do stratosféry a že ty výboje jsou obrovské. Když se díváte z patřičného úhlu nebo z oběžné dráhy zeměkoule, tak je vidíte. A jsou to velikánské energetické jevy. Takže další věc. A pak je takový zvláštní druh výbojů, který vlastně jsou také jen teorií, a tomu se říká zemská světla. Jsou spíše jen předpokládané, protože víme, že na místech, kde jsou zemské zlomy v zemské kůře,
Takže dochází k velkému tlaku hornin na sebe. A tam, kde je hodně křemene, tak vzniká piezoelektrický jev. Vzniká tam elektřina a ta může mít dokonce tak silná, že může vyvolávat světelné jevy. Obláčky, plazmy svítící nebo prostě nějaký výboj. Pokud vím, tak vlastně jediný projekt, který skutečně se dá považovat za vědecký, existuje v Norsku. To je místo za polárním kruhem, kde se nachází vesnička pod jménem Hesdalen. A tam se traduje od 80. let minulého století, že prostě tam létá spousta UFO. Pohybují se tam různá světla úplně tradičně. V těch 80. letech to dosáhlo velké intenzity. A vedlo to odborníky z místní univerzity, kteří se spojili, tuším, ještě se Švédama, takže to je mezinárodní projekt. A ti tam umístili kamery, magnetometry a spoustu dalších přístrojů. A mají výsledky, mají natočené stovky záběrů prostě podivných světel, které tam létají. Mají na to několik teorií, co by to mohlo být. Ale co je na tom nejkouzelnější, tito odborníci skuteční se sami sebe nazývají ufology. Takže opravdu UFO není nějakém protikladu proti vědě. Takže to jsou vývoje. Pak tady máme meteorologické jevy. Optické jevy v atmosféře většinou se soustředí kolem různých druhů halových jevů. Určitě jste někdy viděli vedlejší slunce, asi 20 stupňů od sluníčka na jednu nebo na druhou stranu. Vidíte takový trošičku duhový, skoro stejně silný sluníčko. Nebo halový sloup, který se objevuje po západu slunce. Najednou se vám objeví nad tím místem krásně svítící sloup, který lidé v minulých staletích pokládali za boží zjevení většinou. Je to všechno lom světla na ledových krystalcích v atmosféře. Hodně krásný je to, co vidíte tady na atmosféře, na obrázku, říká se tomu glorie. V místních pověstech se tomu říká taky brokenský přízrak nebo horský duch. Stačí, že jste nad mraky, jsou k tomu takovéto podmínky, že jsou trošku rozptýlená ta mlha a nahoře ze zhora za váma svítí sluníčko a promítá ten váš obrys vlastně na ty mraky, na tu vrstvu těch mraků. Je to krásný jev a někdy vás to opravdu vyděsí, ale není to opravdu, to není Panna Marie, je to váš stín vlastně. No. Takže i takovéto zjevení. Pevné částečky v atmosféře. Málo kdo ví, že vlastně u nás jsou nejenom tornáda jako taková, když už se objevují skutečné úškové tornáda, ale řada z vás možná viděla nebo zná takzvanou malou trombu, říká se ji někdy čertík. Což je vlastně takový drobný vír, který vzniká jiným způsobem než ty bouřková tornáda. Vzniká tím, že se přehřeje plocha země, na kterou praší sluníčko. Nejlépe to na posekaném poli, které už je tmavé a ohřeje se. Většinou k tomu dochází uprostřed léta. A zvedne si vír a ten vír do sebe nasaje kousky slámy, prach, někdy i hlínu a zviditelní se. A najednou vidíte na obloze takový červíček, který se i rozpadá. Tady to máme krásně popsané v jednom zhlášení, které jsme dostali. A vidíte podle té malovky, že to vlastně byl jakýsi červ, který se kroutil na obloze a pak se pomalučku rozpadnul. Nebylo to nic jiného, než vlastně obyčejný vzdušný vír. Může být považován za UFO. Když jsme u těch pevných předmětů v atmosféře, mně se jednoho dne krásného stalo také to, že zabývám se tím. Jeli jsme s manželkou v autě z nákupu a najednou vidím nad křižovatkou vzduchu prostě nějakýsi předmět, takový, trochu to měnilo tvář, bylo to branatý, šedé barvy. A teď se to vznášelo na tom křižovatku. Já jsem teda, zajel jsem ke kraji, dal jsem auto na blikačku a říkáme, co to je, to není možné. Koukali jsme na to asi 5 minut. Nebyli jsme schopni odhadnout, co to je. Pak se to sneslo níž. A byla to mikrotonová taška. Jo, nafouknutá horkým vzduchem a krásně prostě poletovala nad tím. Vypadalo to úžasně. Tak vůbec se nedivím lidem, kteří ohlásí UFO a
a je, je to takováhle věc. Říká se, že za spoustu pozorovaných UFO mohou hořící plyny. Já s tím trošičku nesouhlasím, je to tady zařazeno, my jsme žádný případ takový, tímto způsobem ne, nevysvětlili. A když by se to jako nabízelo, z jednoho jednoduchého důvodu, oni ty bludičky, které jsou tady na tady obrázku krásně udělané, oni se vysvětlili pomocí svítícího bahenního plynu nebo hořícího bahenního plynu. Ale zkusili, bahenní plyn je skutečně, většinou je to metán. Zkusili jste si někdy zapálit metán? Určitě ano, je to zemní plyn v podstatě, že jo, to, co máte v trubu. Ale ten potřebuje jiskru, potřebuje zapálit. A my jsme dělali pokusy, já jsem to chtěl udělat ještě s Jardou Marešem před kamerou a nějak nám to letos v zimě nevyšlo. Zkusit zapálit, když se hromadí bahenní plyn uhnojených rybníků, které jsou uhnojený většinou, tak v létě, v zimě se vám, pod tím ledem se vám udělají bubliny, a to je bahenní plyn, tak zkuste to někdy propíchnout a opatrně zapálit. To se vám neudělá světýlko jako bludička. To vám plafne tak jako rychle. To je tak sekundová záležitost a je po plynu. No. Metan prostě, abyste zapálili, tak by musel být čistý a musel by být z nějaký trubičky, aby to byl spojitý, nepřetržitý plamínek a museli byste tam ten plyn pořád dodávat. Ale ve volném ovzduší vám metan nikdy takhle hořet nebude prostě. Co vám nepovede. Takže to vysvětlení velmi pokulhává, já s ním osobně moc nesouhlasím. Spíš bych tam viděl třeba nějakou chemoluminescenci. To v našem přechemizovaném světě, vím, že jsem v severočeském kraji, bych úplně nedoučil. Pak máme přírodní povahy, jevy, které nám lidé hodně hlásí jako UFO, samozřejmě meteory. Velký bolit je tak úžasná věc, bolit je jasný meteor, většinou to je meteor, který je jasnější než Venuše, nebo je viditelný ve dne. A to je jev, který se odehrává zhruba, já nevím, 60 až 100 kilometrů nad vámi. Je to jev, kdy prostě kosmické smítko nebo kamínek prostě vlítne do atmosféry, dožaví se, schoří. Když je větší, ten bolid může mít i zvukové projevy, ale pozor, ty zvukové projevy k vám dorazí většinou až se zpožděním zhruba většinou tak 2 minut. A máme opravdu zaznamenáno spoustu vlastně bolidů. Důležité je, že to letí rovně, svítí to někdy i barevným světlem, jsou to zelené nebo jedna červenalé meteory, které jsou takhle pozorovány. Svítí to rovně, letí to rovně, letí to pravidelně, nespomaluje to, nezrychluje to a nekličkuje to. Pokud se to pohybuje, tak to většinou se to dá nějakým způsobem vysvětlit. Polární záře, jasné. Často se nám stává, že nám lidé ohlásí i jasnou hvězdu. Možná vám to přijde divné, proč prostě lidi hlásí hvězdy jako UFO. Ale ono někdy u některých hvězd nízko nad obzorem dochází k jevu, kdy prostě říká se tomu scintilace, kdy vlastně to světlo té hvězdy, protože je bodové, u planet se to nestává, ty svítějí stále, ale hvězdy se mihotají. A to bodové světlo, když prochází atmosférou, ta ho zkresluje a vám se často stane, že vidíte hvězdu nízko nad obzorem a teď ona vám mění barvu a zdá se, že poskakuje, že skáče, že se pohybuje ze strany na stranu. Mění i tvar jakoby toho světla. Mockrát se to stalo, mockrát nám to lidi ohlásili, v podstatě nikdy nešlo o nic jiného než o jasnou hvězdu. Že může někdo ohlásit měsíc, který se objeví mezi mraky, mezi rychle letícími mraky. Opravdu už se to stalo. Komety ani ne. Zvířetníkové světlo může připadnout někomu za velmi dobré viditelnosti. Dneska už je to pase, možná někde v jezerkách. Jako divná záležitost, protože to je pruh světla, docela úzký pruh světla. Ale to se vyjímá spíš na astronomických fotografiích, než při pozorování okem. Pak tady máme biosféru.
bohatý zdroj UFO. Hodně fotografií, které k nám přicházejí. Já se přiznám, my pro ně máme, je to to, co vidíte taky na obrázku, my pro ně máme kategorii, které říkáme šmouha. Většinou tu šmouhu má na svědomí pták nebo hmyz. Rozeznajte od sebe jenom odborníci podle způsobu rozmazání. Vzdálený pták většinou není tak rozmazaný a dá se v něj, když se použije patřičná projekce, protože máte nějakou délku expozice, takže ten pták urazí určitou dráhu, než zase se zavře závěrka fotoaparátu. Ale u hmyzu to tak není. Hmyz nám dělá opravdu neidentifikované šmouhy, protože a nikdo se ho nevšimne, protože ten hmyz, který je tady zachycený, létá většinou mušky, to jsou drobočké mušky, které velmi často létají kolem vás a jsou těsně před objektivem. Ten objektiv nemá šanci je zaostřit a prostě vyrobí takovouhle šmouhu. A vy jste samozřejmě nikdy nic neviděli, protože ty mušky si nikdo nevšimne. Pak ještě taková kategorie, já to tady nemám, ale někdy vidíte takovou prostě světelnou čárku a šepříček. Anglická ufologie proto má název ROTS. A teď různě jsou teorie, že to je prostě, že to jsou sondy mimozemský, anebo že to je, já nevím, prostě ještě nějaký fantastický teorie kolem toho. Ale ve skutečnosti se jedná právě o ten hmyz, který zase je rychlejší než ta závěrka toho fotoaparátu. A ten žebříček vlastně to je mávnutí křídel. Takže vy vidíte, je to odražený od blesku, takže vy vidíte, já jsem dokonce říkal, že bychom mohli spolupracovat s nějakými entomology, kteří by nám podle frekvence mávnutí křídel, to se dá dobře spočítat, když vidíte délku expozice, že mám té fotografii, že jsme viděli, jak rychle to mává křídlama a podle toho určili přímo druh hmyzu, ale tak daleko jsme nešli. Fakt je, že na fotografiích můžete zachytit cokoliv. Měli jsme dokonce svítící oči v křoví, který prostě někdo vyděšeně považoval za nějakého mimozemštěna. Byla tam u toho silueta. Vyklupal se z toho tenkrát ten opičák malý, jak on se jmenoval, Gimpy nebo tak nějak, který utekl ze zoologické zahrady a pobíhal okolo lidských obydlí. Samozřejmě někdo ho viděl a měl ho za mimozemštěna. Že? První chvíli, že opice u nás nejsou zrovna úplně moc. Hojné. Takže můžete potkat lecos, můžete potkat podivně vypadající lidskou postavu, taky se stává. Pak je tady velká skupina jevů, které vznikají technickou činností člověka. Na obrázku vidíte samozřejmě to nejčastější. My jsme v roce 2008 a 2009 zaznamenali opravdu stovky případů, kdy lidé pozorovali takzvané lampiony štěstí, nebo thajské lucerny, nebo jak si to nazvete, thajské lampiony, kdy to považovali za tajemný a nevysvětlitelný jev. A jak vidíte tady na obrázku, tak tady můj kolega ještě s dalším, jsme se věnovali tomu, že jsme si pár těch lampionů vypustili taky, aby jsme věděli, jak to vypadá, jak se to chová ve vzduchu, jak to létá. Jeden jsme dokonce upoutali, to jsme málem zapálili půl trávy. Přestože jsme to dělali nad zoraným polem. Takže pozor na to, jsou to zápalné bomby. Vůbec podle mého názoru by se to nemělo ani prodávat. V Německu je to zakázané. A v těch letech, kdy došlo k takovému boomu, kdy to každý vypouštěl, těch 2008-2009, tak jsme měli dojem, že půlka národa vypouští letající lampiony a druhá půlka ji považuje za opravdu, to se to tak vypadalo. Takže to bylo úžasné. Pak jsou tam samozřejmě horkovzdušné balony, oni nesmí v noci létat. Ale někdy se stane, že nějak, já nevím, asi brzo vstávají, nebo jdou pozdě spát. A on ten balon, který prostě osvětlí ten hořák, ten vypadá prostě v noci, ve tmě to vypadá úplně úžasně. Pak jsou tam meteorologické balony. Meteorologické balony jsou zajímavé s tím, že v podstatě nám lidé pozorovali jakési světlo, které vypadalo jako venuše na večerní obloze. A najednou, když si na to vzali daleko, ne, tak zjistili, že se to dá zvětšit. A že tam jakási bílá koule. A to ještě nebylo tak dramatický,
ale ta bílá koule najednou explodovala. A oni viděli v tom dalekohledu, že tam na tom místě zůstal takový obláček, jakoby dýmu, a padaly trosky z toho dolů. Říkali, co to je? To havarovalo UFO nebo něco takového. A my jsme potom právě se spojili s meteorologama a zjistili jsme jednu věc, že přesně s tím se shoduje vypuštění meteorologického balónu. Oni ten meteorologický balón sledují radarem. Takže oni vědí přesně, jak stoupá, kudy se přesně pohybuje a dokáží to ztotožnit s tím naším pozorováním. A takový balón meteorologicky vystoupá do nějaký 30-kilometrový výšky zhruba, kde už nevydrží a ten tlak atmosféry okolo je nízký a se rozpíná, až to nevydrží a praskne. A v tom balonku, ty balonky, kdybyste viděli, to je normální vlastně jakoby pouťový balonek, akorát je to o trochu větší. A v tom balonku je mastek, klouzek, to je takový ten bílej prášek, který se do nich dává, aby se neslepili při skladování. No a když ten balonek v té 30-kilometrové výšce praskne, tak se rozpráší obláček dýmu kolem a padají trosky balon. Takže to vypadá úplně úžasně. Letecké modely, to je největší průšvih dnešní ufologie, protože mezi letecké modely patří i drony. V současné době, to řekl slušně, si může dron prostě koupit každý. Je dostupný, stojí to pár stovek foťáků, dají se na to pověsit letky a ufologové nemají šanci, téměř nemají šanci to nějakým způsobem odlišit prostě nebo zjistit, že to opravdu byl dron, protože to nenechává žádný stopy, nemá to žádný, nedá se zjistit dodatečně, jestli se tam někdo pouštěl nebo nepouštěl drony. Ještě dokud to byly třeba letecké modely, tak jsme měli třeba úplně úžasný pozorování v pět hodin ráno, kousek za Prahou, nad bývalým sportovním letištěm, tak nám nějaký člověk natočil světla, barevná světla, které prostě se pohybovaly a lítaly prostě tam. Tohle my jsme zjišťovali, co to je. Taky to prostě nebylo rozeznatelné, co to je. Až náhodou, úplnou náhodou v podstatě se nám naskytlo vysvětlení, že to vás nenapadne. Že letečtí modeláři na tom bývalém letišti si udělali noční maraton leteckých modelů, které byly osvětlené letkami a létali na pilonech, to znamená létali prostě okolo pilonu tam a zpátky. A noční maraton, takže ve 4 hodiny ráno prostě tam létali modeláři, to nevymyslíte. Jo? To se fakt strašně těžko nějakým způsobem identifikuje a když vám nepomůže náhoda, tak jste úplně vedle. Velmi často se nám objevují pozorovaná letadla pod různým úhlem. Málo kdo ví, že když přistává letadlo, vyklopí podvozek, většinou ty světla jsou na podvozku anebo na kořenech křídel, tak ty reflektory jsou vidět z 30, možná 40 kilometrových vzdálenosti. Já nevím, v jakých odstupech za sebou letí, ale když je pozoruju pražského letiště, tak vidíte, večer prostě jsou vidět třeba 3 nebo 4 letadla za sebou, jak jdou na přistání. A jestli mají mezi sebou odstup nějakých 15-20 kilometrů, tak je to obrovská vzdálenost, na kterou jsou vlastně vidět. A to světlo, když letí proti vám, tak ono se skoro nehýbe, nebo se pohybuje jenom malinko sem tam doprava, doleva, pomaloučku. A až teprve, když se to letadlo hodně přiblíží k vám, tak najednou jakoby to světlo pohasne, protože vy se dostanete z kužele toho reflektoru. A vy spatříte, tím pádem nebude přesvětlený ten antikolizní maják, který bliká intenzivně. A vy spatříte vlastně přistávající letadlo, pak už ho vy uslyšíte. Ale dokud prostě se k vám nepřiblíží, dneska ty letadla, hodně se na nich pracuje a za posledních 20 let se stěšili, řekl bych několika násobně stěšili, jo, takže ty motory prostě jsou mnohem těžší, nedělají takový kravál a to letadlo tím pádem se dá snadno zaměnit za něco zvláštního. A pak se nám objevila celá řada pozorování UFO, která vypadala jako skutečně klasický letající talíř, kdy nám lidé hlásili, že vidí jakýsi šedý disk, který má
původně modré světlo, které buď to bliká, pohybují se kolem dokola modrá světla, anebo je to prstenec. Modrý, modrozelený, šedý, jako, jo, a šedý disk pod tím. A někdy ještě uvnitř jako červené blikající světlo. A já jsem si všiml dvou věcí. Jednak bylo zajímavé, že ty hlášení všechna, nebo většina z nich vlastně pocházela z jedné oblasti, to bylo na sever od Brna, kde je velký vojenský prostor, že je blízko. A jednak všechna hlášení byla vlastně z auta. Ti lidé to hlásili, že to viděli z auta, že jim to přeletělo nad autem. A v tom autě dneska jsou auta velmi dobře odhlučněný, takže v tom autě neslyšíte vrtulník. A když teprve jsme viděli, já bohužel jinou fotku nemám, ještě nám vojáci jako se neuvolili, že si nechají vyfotit svoje zastaralé vrtulníky, které už se budou zbavovat s tímhletím úžasným osvětlením. A my jsme se to chtěli vyfotit. Opravdu to vypadá impozantně. A nenechte se vyděsit, když vám prostě nad autem proletí takovéto dva kruhy lemované modrým světlem. Stroboskopický efekt samozřejmě vytvoří ten prstenec. A ten šedý disk, v podstatě to je ta vrtule roztočená, která vypadá jako něco nezřetelného, když je to ve tmě, prostě máte dojem nějakého disku. Bohužel lidské smysly jsou velmi snadno ošálitelné a tady v tomto případě to je docela dobře vidět. Družice Iridium, jestli jste někdy slyšeli o systém Iridium, to jsou telekomunikační družice, které zajišťují provoz telefonů. Které používají satelitní telefony, které používají novináři nebo různé organizace v místech, kde není normální signál, že mobilní, a tam fungují tyhle ty satelitní telefony. A ty satelity se pohybují, jejich celá řada, pohybují se zhruba v 600-kilometrové výšce. A celá ta řada těch, ty nová Iridia už to nemají, bohužel, celá řada té první generace těchto satelitů, tak má takové ploché antény, které mají šikmo skloněné k té družici. A když se nacházejí ve vhodném úhlu, tak úžasně odráží světlo. To je jak zrcadlo. A oni odrážejí sluneční světlo v době, kdy už vy máte tmu, kdy už vlastně pro vás zapadlo slunce a máte tmavou oblohu. A vám se najednou objeví, ta družice třeba ani není vůbec vidět, a vám se najednou objeví světlo, které se rozáří skoro jak měsíc, prostě hodně, hodně jasný a pohybuje se a pak zase pomaločku zhasne. To záleží to z několika vteřin. Dokonce existují webové stránky www.heavensabove.com, kde můžete, zadáte si svoji polohu a je tam předpověď těchto záblesků dokonce. Je tam nejenom, většinou jsou tam přelety, jsou tam udávané přelety Mezinárodní kosmické stanice, všech družic, ale konkrétně jsou tam předpovídané i té záblesky Iridia a můžete si na některé počíhat, protože to prasátko, které vlastně ty antény hodí, tak má na Zemi průměr jenom několik kilometrů, takže je to docela místní záležitost. Ale vypadá to úžasně, doporučuju. Pak samozřejmě jsou to zanikající družice, které vypadají úplně stejně jako vlastně meteory. Startující rakety u nás to není moc aktuální, ale když jste viděli záběry z Kalifornie, kde startují třeba teďko rakety SpaceX, tak to je někdy úplně úžasná věc, že to startuje v noci a vytvoří to ten světelný, světelnou kometu. Patří sem samozřejmě reklamní světla, promítání na oblohu, velmi častá věc, kdy to dokázalo některé lidi vyděsit tak, že předtím utekli do chalupy. Ono to někdy vypadá velmi sugestivně a upozorňuji, že to světlo se nemusí odrážet přímo od mraků jako takových, ale stačí dvě vrstvy různě teplé vzduchu. A ten odrazový je pod určitým úhlem, tam dojde k němu tomu odrazu také. Takže jako stačí hodně silný reflektor, není to žádný laser, jak se traduje, jsou to normální halogenové světla a většinou to má tu charakteristiku, že se to pohybuje tam a zpátky kyvadlově a otáčí se to, takže to je docela dobré vodítko, tak poznáte, že se jedná o to. No a samozřejmě někdy
k dobrému UFO stačí, že jede auto někde přes kopec a svítí, má puštěný dálkový světla a odrazí se to autobloky. Dojde ke stejnému efektu taky. Pak jsou tam fotografie, jako subjektivní chyby v pozorování, špatné vyhodnocení fotografií. Tady máte krásný obrázek, jak vlastně se to dá poznat. Hodně často nám lidi posílají fotografie, kde je vidět zapadající slunce. Já většinou těm lidem jako píšu, že jestli mají rádi svůj fotoaparát nebo mobil, ať s ním nemíří na sluníčko vůbec, protože si spálí čip. Ale důležité je, že většinou jim to udělá nějaký efekt, který oni potom dodatečně považují za UFO. Co se to tam nachází nad tím sluníčkem nalevo? A když si potom uděláte pomocí uhlopříček na tom snímku střed, takhle, tam, kde se kříží ty uhlopříčky, tam je přesně osa, kam mířil ten objektiv toho fotoaparátu. A na jedné straně máte to sluníčko zapadající nebo nějaký silný zdroj světla, a na druhé straně symetricky proti tomu přesně, ta optika je neúprosná, je reflex, který vznikne mezi čočkama toho objektivu, toho fotoaparátu. Ty čočky jsou sice ošetřený většinou nějakým nátěrem, který zamezuje těm reflexům, ale jak je to takhle brutálně proti sluníčku, tak prostě tam ten odraz se udělá. Pak jsou tady fyziologické jevy, které vás můžou splíst. Hodně lidí to neví, je to poměrně málo známá věc, ale je to vlastně taková oční vada, říká se tomu mušky. Jo, že vám v oku, vlastně v tom sklivci, vám jakoby plavou zhuštěniny a vy je za určitých podmínek vlastně vidíte. Takže to je, to samozřejmě jsou možné jevy, které jsou interpretovány jako UFO. Pak jsou tam psychologické jevy. My se docela často setkáváme s tím, že ten pozorovatel, ten člověk opravdu třeba něco viděl. Jenomže UFO má pověst, jakou má. A většinou, když se s tím svěří svému okolí, rodině, přátelům, tak se dočká docela takových jako nepříjemných reakcí, pochybovačných, že jo, co z toho viděl, kolik z toho vypil a podobně. A ono to má ten vliv na toho člověka, že když to pak vypráví znova, tak si přidá. Chtě nechtě, prostě ta psychologie zapracuje a on to přidá. Ono to bylo tajemnější, ono to bylo větší, výraznější, ono to bylo úžasnější a prostě ten člověk si přidá a my se setkáváme s tím, že prostě je tam ještě nějaká dodatečná fantazie. Stává se to, je to prostě psychologický jev. Psychické poruchy, samozřejmě, bohužel setkáváme se i s lidmi, kteří v důsledku, často je to schizofrenie, paranoidní schizofrenie, ale jsou i psychické, neřekl bych poruchy, protože to vlastně není nemoc, ale celá řada spánkových poruch. To není nemoc. To je, spánková porucha se vám přihodí, když třeba se změní letní čas, nebo když děláte na směny a máte nepravidelné směny, nebo když letíte někam letadlem a změníte časové pásmo. Prostě blbě se vyspíte. A člověku se prostě udávají takové věci, jako je spánková obrna. Většinou jsou to jevy, kterým dochází mezi spánkem a bděním. Je to vlastně nepřirozený přechod z té REM fáze spánku na tu druhou hlubokou. A při těchto poruchách dochází jednak k ochrnutí, znehybnění těch lidí. Zdá se, že mají, jako když si přeležíte končetiny, nemůžou se pohnout a nemůžou křičet. A při nich dochází i k halucinaci. Ty halucinace můžou být jak optické, tak sluchové. Je to velmi nepříjemná záležitost, ten člověk není nemocný, ale prostě v tu chvíli to je porucha, která úplně rozhodí a většinou je to doprovázený potom ještě úporným bolením hlavy. Den, 24 hodin potom. Je to nepříjemná věc, existují po republice spánkové laboratoře, které se tím zabývají a samozřejmě hodně lidí to může interpretovat jako takzvaný únos do UFO. Je to jedna z nejmožnějších nebo nejčastějších vysvětlení takových jevů. Žerty, podvrhy, výmysly, samozřejmě s tím se setkáváme velmi často. Na obrázku to, co vidíte, to nám poslali jaký děti tamhle z Libušína, Okladna.
Ono se to dalo velmi snadno identifikovat, protože bylo poznat tady na té zvětšené fotografii, to vidíte taky, že tam je řádkování z televize. A když jsme si uvědomili, že to je televize, tak stačilo nahlédnout do televizního programu z toho dne. A v tom programu jsme viděli, aha, tak přesně, protože ten snímek má nějaký exif, že jo, tam prostě vidíte správně, kdy to opravdu bylo vyfoceno, oni nám neřekli správný čas. A ono v tom okamžiku zrovna v televizi, na, nevím, na prvním programu, dávali četníka mimozemšťané. Je to prostě ten talíř vyfocený takhle z televize a k tomu nějaký příběh dodanej. A jo, taky se to stává, není to moc časté zase, že všichni UFO jsou takovýmhle podvodem. Tohle byl takový dětský pokus, ale stane se. Celkem známe takovýmhle způsobem rozškatulkovaných 64 možných identifikací neidentifikovaných letajících objektů. Ale to jsou ty, to jsem se zabýval jenom těmi, které jsou identifikovatelné, které jsou identifikovány. Co s těmi 5%, které se nám nepodaří identifikovat? To je, všimněte si, jak nám čeština umožňuje, na rozdíl od angličtiny, my známe neidentifikované letající objekty. A když to pak člověk zkoumá a nepodaří se to identifikovat, tak je to neidentifikovatelný letající objekt. Když se potom podíváme teda do našich českých lubů a hájů, tak které případy nám připadaly zajímavé nebo se nedaly identifikovat? Jak už jsem říkal, i ty starší případy někdy jsou zajímavé a máme o nich docela podrobné informace. Tohle je v podstatě nejstarší případ pozorování UFO od přímého svědka, který to viděl jako dítě. Asi 10letý kluk tehdy vyběhl za vesnici a najednou prostě proti němu letěla jakási oranžová svítící koule, kolem které se točily jakési jako temné, on říkal jako pádla, jako by paprsky a otáčelo se to kolem té koule. Ta koule kolem něj prolétla, viděli, já nevím, nějakých asi 10 minut prostě ještě za tou vesnicí, zmizela přesně. On to popsal, on nakreslil tu trasu, pamatoval si to prostě celý život. Ten člověk se v dospělosti potom stal vojenským meteorologem. A když nám to psal, říkal, celý život jsem dělal vojenského meteorologa, ale do dneška si prostě tuhle záležitost nedokážu vysvětlit, nevím, co to bylo. Takže to je klasické UFO, jedno z těch nejstarších, které teda nemohlo být vysvětleno. Pak je tady celá kategorie, jaksi i celosvětově pozorovaných jevů, které vypadají jako tmavý trojúhelník. Největší podezření tady samozřejmě padá na vojenskou techniku, ale ono se to objevuje i u nás a objevuje se to velmi dlouho. Není to jenom ten rok loňský to byl, ano. Není to jenom v loni a máme i starší případy. Celá série těchto případů byla zaznamenána v Belgii v roce 1989 a 90, kdy to viděli tisíce svědků. Tady v tomto případě také. Já jsem tam vlastně napsal i ocitoval přesně toho svědka, vlastně nějakým způsobem to popsal. V Belgii to pozoroval, bylo kvůli tomu přerušeno tenkrát třeba i fotbalové utkání, protože se prostě nad stadionem objevil tenhle ten předmět, trojúhelník. Všichni pozorovali, koukali nahoru a přestali hrát. A nedokázalo se to vysvětlit. Pozorovali to opravdu tisíce lidí. A belgické ministerstvo obrany tehdy udělalo úžasnou věc, že vyčlenilo jakési pozorovací letadlo a dvě stíhačky v pohotovosti. A dokonce se za tím objektem, když prostě takhle byl zjištěný i radiolokátory, tak se zatím vypravili a pokusili se ho identifikovat. Vystartovali za ním dva letouny F-16 a pronásledovali ho. A skončilo to tak, že ten objekt jim ulétl. A ulétl jim takovým způsobem, že podle toho záznamu radarového i těch přístrojů, těch F-16, že udělal během jedné sekundy, oni ho zamkli jako do toho zaměření prostě toho letadla, tak ho zamkli asi na 11 vteřin. A on během jedné z těch čtvrté a páté sekundy, prostě během jedné sekundy v tomhletom zaměření,
tak dokázal udělat 70 stupňů otáčku a zvýšil rychlost nějakých asi, když jsme to připočítávali z těch jejich uzlů, asi 300 km v hodině na 1800. Jo, což samozřejmě ta F-16 nedokázala sledovat. Ne, že by to bylo méně rychlý, s přídavným spalováním by to asi zvládla, ale prostě takový manévr nedokáže udělat normální letadlo. My jsme to počítali v tom okamžiku, v tom objektu muselo být nějakých 22-násobný přetížení. A běžné letadlo, kde se u stíhaček se zápasí o nějaký desetinky G-ček, vím, že jsou konstrukčně připraveny na nějaký asi desetinásobné přetížení. A tam už se pak opravdu jako konstrukčně nedá nic moc udělat, prostě takováhle obrátka by jakýkoliv, ať už pilotovaný nebo nepilotovaný prostředek snad asi rozlámala. Takže je to hodně divné. A ještě divnější je, že tenkrát v podstatě ty Belgičani to všechno zveřejnili. Vystoupil belgický ministr obrany, který prohlásil, že to nebylo žádný letoun belgické armády, ani žádné jiné armády NATO. Vystoupili Američani, kteří mají zastoupení v té Belgii, a řekli, že to nebyl jejich letoun. Tak nevím. Tady se nám to objevuje také. Když jsem psal britské kolegyni z organizace Bufora, která je poměrně skeptická, taky nadávali na spoustu lampionů a podobně, nejsou až tak, jako by něčemu věřili. Tak jsem se jí zeptal, co si myslí o těch černých trojúhelníkách, a ona mi napsala, to není UFO, to jsou Američani, oni mají antigravitaci. Tak jsem si říkal, tak antigravitace sama o sobě je nesmysl, to asi ne. Ona napsala něco jako, oni mají něco jako antigravitace. Jsem si říkal, tak dobrý, tak jako fajn, tak něco mají, ale jak to, že to lítá od nějakých 90. let do dneška a nikde se nic nechopilo. Nikde nikdo jako neviděl nic dalšího, nikde to nelítá. Většinou to trvá tak těch 10-15 let, když se něco testuje, než to přijde do té seriové výroby. Víme, že v Area 51 známe testovací ploše amerického letectva, kde se spekulovalo, že to mají mimozemšťany, konzervovaný, já nevím co všechno. Tak se tam testovaly u dvojky. Testovalo se tam Blackbird, že jo, ten třímachový letoun průzkumný. Testovaly se tam stealth technologie. Dneska tam vidíte úplně co jiného, jednak teda je to bohužel profláklý, asi jak oni s tím počítají. Dneska, kdybyste viděli v Area 51, co je zaparkováno, tak tam jsou zaparkované MIGy s rudými hvězdami a oni tam nacvičují samozřejmě na sovětskou techniku. takže tam mají prostě jaksi ruskou techniku. Nicméně, kdyby se to zkoušeli, dostali se někdy do Ameriky a zkoušeli se tam dostat, tak ta Area 51 je velmi dobře střežená, i když to tak nevypadá. Mají tam výhružné cedule všude a na těch cedulích je upozorněno, že je povoleno použití střelby, ale oni vás nezastřelí. Já jsem viděl někde nějaký video, kde nějaký frajeři se tam pokusili jako dostat na motorkách. A obyčejně to dopadá tak, že po prvních pár metrech, které ujedou, je nějaké detektory nebo čidla, okamžitě zjistí, přijde tam čípci pro ně. A oni se s nima nějak nebaví ani. Oni prostě vrhnou, zavřeli do takové boudy, my jim dávali jídlo a nechali tam asi týden vydusit. A potom týdnu je pustili a nechali strašně rádi, zaplatili hodně masnou pokutu, mnoha, já nevím, několik tisíc dolarů snad, a byli hrozně rádi, že ho tam tak pustili. Takže asi jako takhle, to neskoušit. Američani se bavili tenkrát i tím, že na té ploše, aby zmátli, že začaly létat družice a viděli, že ty družice, ty sovětské satelity, že mají infračervená čidla, takže jako vidí i prostě tepelný obrázek na zemi, tak se bavili tím, že vyrobili několik fantastických maket z překližky, které vypadaly jako úplně nesmyslná letadla, úplně něco jiného, než testovali. A bavili se tím, že pod ně dávali, dokonce nahřívali tu betonovou plochu teplometem, aby to vypadalo jako, že zrovna to letadlo, že to má ještě horký motory. A
prostě se tímhletím způsobem se mátl nepřítel, samozřejmě. Takže těžko říct, co se tam teď vyskytuje a co se testuje. Já jsem se ptal odborníka na letectví kdysi, proč by takováhle věc, která by se třeba testovala, proč by letala zrovna nad Bruselem nebo i nad Českou republikou v hustém provozu leteckým nad Evropou, že taková věc si představuju, že se zkouší někde nad nějakou pouští nebo nad tundrou v Kanadě a podobně, kde není takové osídlení. A ten vojenský odborník mi velmi precizně vysvětlil, že to letadlo, co vidíš, to není jenom to letadlo, ten drak toho letadla samo o sobě, to je hlavně ta elektronika. A tu elektroniku musíte vyzkoušet v živém provozu, nikoli na osamělou pouští. Takže ono to zase tak úplně nesmyslné není, že tady možná něco proletí a že jako to je. Nicméně distancovali se od toho, my jsme tenhle ten případ také nevysvětlili a je to regulární UFO. Tady já se pokusím. Tak to pustím tady. Jo, pustím. Když se podíváte nahoře napravo nad tím padáčkem, to je prvovýskok jedné parašutistky. Hledajte, co se to tam objevilo. Nevysvětlili jsme to. Mysleli jsme si, letadlo v tu chvíli, ze kterého vyskočila, bylo na druhé straně toho záběru. Z něj nic nespadlo. Pyrotechnika nebo něco takového. Polit, kolegové z Hvězdárny, vyloučili. Takhle ne. Vypadá to jako kondenzační stopa za něčím. Mohl. Ale jak to? Jo, mohl. Ale proč zrovna kulový blesk? Bylo krásné počasí, jasné. No, nenašli jsme vysvětlení. Něco napadlo. A viděla to ona, ta parašutistka? Ne. Nevšimla si to. To je možná lepší. Byl to její prvovýskok a filmovali ji, točili její kamarádi. Takže jí to řekli až potom, když přistála. Ale jako oni to viděli, že to točili, tak právě pak spekulovali, co to vlastně bylo. Přišli jenom, my taky ne. Jako když se tam něco odpařuje, že jo? Nebo kouřit, já jsem přemýšlel nad nějakou dýmovnicí, my jsme dlouho zjišťovali, kde bylo to letadlo, jestli za ní někdo něco nehodil. Ale nebylo, ono bylo zrovna na druhé straně. Potom tady máme případ, který je úplně čerstvý a nedávný a trošičku nám jako trošičku se s ním zápasíme, když máme asi pět různých pozorování z různých, no dokonce z různých míst. Vidíte skupinu světel, které ty světkové popisovali, že to bylo jako světelný had, že se to pohybovalo všechno spolu, jak kdyby to byl jeden předmět, pomaloučku po obloze. Jak kdyby tam někdo dal hvězdy a teď jako jiný hvězdy a teď je posouval po té obloze. Ono to samozřejmě vypadá a nejspíš asi to budou, to vysvětlení, budou to letající lampiony. Ale za prvé, nepřišli jsme na to, nikdo z Liberce, nevím proč, ptali jsme si novin, liberecká drbna mlčí, když jsem jim posílal dotaz, jestli se v Liberci nekonala nějaká akce. Ale no, na tom zvětšeném záběru by to možná ty lampiony mohly být. Ale tady je jeden problém. Z těch pěti hlášení je jedno, které je až od Bakova nad Jizerou. A Bakov nad Jizerou je asi 30 km vzdálený. A je to popisováno úplně stejně. Jestli by byly vidět ty lampiony z takové vzdálenosti, nedokážu si představit. Kdyby se to odehrávalo mnohem výš, mě jeden kolega říkal, ale v Norsku den předtím vypouštěli stratosférické rakety a pokoušeli se vytvořit umělou kometu. Nemůže to mít nějakou souvislost? Nemůže, to by nám astronomové už věděli dávno, protože taková věc by byla ve stratosféře a to by viděla celá střední Evropa. Jo? Zase tak plošné pozorování to nebylo. Ty hlášení jsou 4 z Liberce a jedno z toho Bakova. Tak trošičku se nad tím zamýšlíme, budeme ještě ověřovat, které hlášení poslal, protože mi připadá, že tam některých těch hlášeních jsou stejné gramatické chyby. Takže možná je všechno. Ale prostě je to případ, který máme otevřený. A fotku máte jenom jednu, jo?
Fotek máme od jednoho svědka asi 4. Tohle je takový zajímavý případ, nakonec to vysvětlení se mně našlo. To podpisovalo na Rozkoši, na přehradě Rozkoš, jeden svědek, že prostě se mu jakoby vynořilo světlo z vody a teď jako cestovalo k němu. A pak se zase zanořilo a zmizelo. Pozoroval asi 10 minut. No, ono se potom ukázalo, že v podstatě je to něco podobného, jako jsem popisoval před chvílí. Když se podíváte na ty větve toho stromu, tak jsou tmavé. Tak jsou tmavé. Jsme hledali stín na té fotografii, to je první, co člověk jako začne zjišťovat. A ty listy jsou tmavé a nejsou osvětlené, to znamená, že to světlo muselo jít tamhle z té strany. A zřejmě proti. Takže tohle dokáže vytvořit reflex na hladině vody. Stačí se ta voda zčeří trošičku a ono se vám zdá, že to světlo, které se odráží od sluníčka, že se vznáší na vodu. Pak jsem si toho všimnul, už chodím na ryby. Takže jsem si toho všimnul u vody taky. Jo, vypadá to taky zajímavě. Jeden z nejzajímavějších případů nám dali vlastně samotní vojáci. Došlo k němu v roce 92, 5. května, to vlastně bylo nedávno výročí. A oni sami se nám tenkrát ozvali, když vznikal projekt Záře. Oni měli trošku snahu s náma spolupracovat, tak nám vlastně to hlášení vlastně předali. A popsali vlastně, k čemu došlo. Radiolokátory v naší republice spatřili jakýsi objekt, který směřoval k naší hranici, tak se na něj zaměřili. Ono se to pohybovalo asi jako sportovní letadlo, myslím, že ve 2-kilometrové výšce a rychlosti 150-200 km hodině. To vypadalo na sportovní letoun, takže proti tomu, když to překročilo hranici, tak proti tomu vystartoval letoun Albatros, aby zjistil toho pilota, aby navázal kontakt a dovedl ho někam na letiště, protože se předpokládalo, že někdo zabloudil. No ale ten Albatros tam nic nenašel. Zavolali Líních, Plzeň Líně, startoval vrtulník, přiletěl na to místo a pokoušel se ten objekt najít. Nenašel. Ten objekt mezi tím udělal otáčku k severu, zamířil na nechranickou přehradu a my jsme potom vlastně poměrně nedávno vlastně získali svědectví i od přímého účastníka tady toho incidentu, kdy se nám ozval člověk, který dělal přímo návodčího vedoucího směny těch radiolokátorů. A ten nám říkal, no v jednu chvíli jsme to vedli tak, že letěl ten objekt, pod ním letěl vrtulník a nad ním Albatros. A ty piloti nevěděli nic. Jo, měli ho mezi sebou, na tom radiolokátoru to bylo vidět. A piloti nic neviděli. No a najednou ty nechranické přehrady to začalo stoupat. A někde tam u Jirkova, u Chomutova to zmizelo prostě z dosahu radiolokátorů. Pryč. No, co to je? Vojáci to samozřejmě vyšetřilo. Tady je vyjádření, tenkrát to byl poručík, myslím, Balášek, poručík inženýr Balášek, který v podstatě ten případ vyšetřoval, který nám ho předával. A můžete si přečíst, že v podstatě vyloučili všechno, co by to jako připomínalo nebo mohlo být. Zajímavé je, že uvedli, že to sledovali radiolokátory na různé vlnové délce. To znamená, že to nemohl být mrák nebo jenom pták, nebo něco takového. Není to vysvětleno, opravdu patří to mezi ty, do ty kategorie C, neidentifikovatelné. Nevíme do dneška, co to mohlo být. Tuším, že vojáci, kteří potřebují prostě všechno nějak, jako, to, když už se k něčemu dojde, takže uvedli, že by mohlo teoreticky jít o nějaký případ radiotechnického rušení. Ale to nevím. Psal se rok 92, teprve před několika rokama víme, že se dají dělat takové věci, že se vytvoří falešný cíl, nebo se vytvoří jinde, než je.
když jsme se dozvěděli, jak Izraelci zlikvidovali v Sýrii ten stavěný reaktor, který stavili severní Korejci. Přiletěli tam se stíhačkama, úplně normálníma F-16, F-15, žádným zázračným letadla. A srbská protivzdušná obrana o nich nevěděla, až když se vrátili. A najednou prostě tam ten reaktor nebyl, jak se ukázalo podle satelitních snímků. A sledoval jsem nějaká ta fora těch odborníků, kde teda se o tom bavili, a říkali, no oni jim to prostě odrušili. Nic zázračného tam nebylo, oni to odrušili. Jenomže to se už bylo o několik desítek let vlastně po téhle události, a nevím, jestli tehdy existovala technika, která by tohle dokázala. No a ještě zpátky, když se vrátíme ještě před listopad, tak v podstatě tohle dostaneme se do roku 87, kdy se odehrál úplně nejzajímavější případ asi, který jsme zaznamenali, se kterým se potýkala naše armáda na jihu Moravy. A dneska jsme ho vlastně, nebo letos ne, už v loni vlastně na konci roku jsme ho znovu otevřeli s pomocí Jaroslava Mareše, novináře, který se zabývá tajemnými případy. Trošku nám ta novinářská praxe pomohla, protože se nám podařilo, kromě pilota, od kterého jsme měli vlastně první informace, tak se nám podařilo najít dalšího člena osádky a dalšího svědka, který se staral o vrtulník, který letěl v tomhletom případu. K čemu došlo? V Božicích na Moravě byly dva hotovostní vrtulníky, které byly vždycky připraveny ke vzletu, pokud našlo narušení vzdušného prostoru. Většinou tam z té rakouské strany letaly vytroně, které zabloudily, anebo zase průzkumný vrtulník rakouské armády, který občas také přiletěl čáru. Když se jakýsi objekt přiblížil k naší hranici, vypadalo to úplně stejně, že to bude něco takového, bylo to pomalé, vystartovalo proti tomu. Jeden vrtulník byl v tu chvíli, z jeho hotovostních vrtulníků, jeden byl v tu chvíli jinde, někde u Hodonína, tak proti tomu startovala posádka tady s tehdy kapitánem Tesaříkem. Ono to jméno Indie nezveřejňujeme, ale to jméno je veřejně známé, protože vlastně ten incident je popsán v knížce, v historické knížce o historii toho vrtulníkového pluku. A je to tam popsáno poměrně podrobně, nicméně k čemu došlo. Vrtulník chvilku podle pokynů toho letovoda z radarového stanoviště vyhledával ten objekt, který se pohyboval už u nás. A protože se pohybovali mezi oblačností, byla taková střídavá oblačnost, hezky teplo a kupovité mráčky. A mezi tím se pohybovali tak, že vlastně vletěli do mraku, proletěli, vyletěli z mraku, hledali ten objekt. Nebyl vidět. Stanoviště navádělo proti tomu objektu, vždycky to proletělo nějak kolem nich, neviděli nic, až nakonec se navedli přímo na ten objekt a jeden z těch, myslím, že střelec toho vrtulníku, říká, hele, proletělo to nad náma, tak asi 40 sekund ten objekt viděli. To, co pro nás se nevypadalo vůbec jako žádný známý letadlo, byl to stříbřitý doutník, bez křídel, bez kabiny, bez dalších podrobností. Proletělo to nad nima, oni se snažili, ten vrtulník byl asi ve 3-kilometrové výšce, což je hranice, už je to za hranicí statického dosahu toho vrtulníku, takže ten vrtulník, když obrátil 180 stupňů, tak se jim propadl o několik desítek metrů dolů. A pokusili se prostě se na to zaměřit. Ten objekt velice inteligentně unikal, snažil se mi uniknout do sluníčka, což je docela, si myslím, inteligentní manévr, který se používá v leteckých soubojích. A uletěl jim. Tak se ho pokoušeli znova zaměřit a v tom okamžiku dostali rozkaz, aby ten objekt sestřelil. Ty piloti si naštěstí, nebo ta posádka toho vrtulníku si naštěstí uvědomili, že se nacházejí v červenci nad přehradou plnou koupajících se lidí, bylo to nad Branovskou přehradou, a že asi by nebylo dobrý na to střílet zrovna tady. A navíc
ten rozkaz byl velmi unáhlený. My jsme potom zjistili, že v podstatě to byl jeden z průšvihů, který se k tomu vázal, že vlastně ten návodčí vůbec ten rozkaz neměl vydat, protože i podle tehdejších pravidel, prostě pokud ten objekt nebyl identifikovaný, tak na něj nesměli střílet. Oni správně vyhodnotili, že teda střílet nebudou, čímž neuposlechli rozkaz, což je další průšvih. Dopadlo to tak, to vám řeknu dopředu, dopadlo to tak, že se domluvili, když přistál, jak se domluvili na tom, že smažou záznam o letu. Což bohužel bylo na vojně docela časté, protože tam bylo důležitější, než jaksi boj s nepřítelem bylo důležitý prostě nedostat se do průšvihu. Všechno se tomu podřizovalo a bohužel v tomhle případě to dopadlo takhle taky. Ale byli svědkem ta osádka, byla svědkem osádka na zemi, která to sledovala. Záznamy o tom vlastně v podstatě, nebo ty svědectví o tom jsou. A k čemu došlo? Ten vrtulník, nakonec mu došlo palivo, když se vyloupnul z oblačnosti, která hostla po dvou hodinách pronásledování v podstatě, včetně teda toho, té cesty na to místo toho setkání, kde ho hledali, tak uplynuly dvě hodiny a tomu zbylo palivo jen tak, aby prostě se vrátil, což byl další průšvih, protože tehdy se strašně sledovalo, že ten vrtulník přistával prázdný, už na rezervu, na páry, tak vlastně přetáhli i tu dobu, byl ve vzduchu 2 hodiny 10 minut, což už je za, protože ta výdrž je dvouminutová, a musel přistát, tak když přerušili to pátrání a vyloupli se z té oblačnosti, tak zjistili, že jsou nad Dukovanama. Oni zvrátili se zpátky a ten objekt pokračoval dál. My víme, že pokračoval kolem Brna, kolem Jaslavských Bohonic, Bratislavy a zmizel v Maďarsku. Přičemž jaksi nabíral rychlost a oni pak podle toho nějak spočítali amatérsky, já si myslím, že nepříliš přesně, že rozsah rychlostí toho objektu byl od 60 km rychlosti do 2700, což mi připadá jako hodně, ale dobrá, mohli se trošku seknout při tom výpočtu a při těch nervech, které měli při tom pronásledování. My jsme se ale dodatečně dozvěděli, že tímto pronásledování neskončilo, že když se museli vrátit, oni říkali, no už, že jako vlastně se znova nestartovali, když natankovali a připravili ten vrtulník, že už startovat nemusí, protože zatím vystartovali 2 albatrosy. Po těch albatrosech pátráme do dneška. Dostali jsme se tak daleko, že víme, které albatrosy to byly a víme ze 4 možností asi, kteří piloti by přicházeli v úvahu, jestli žijou dneska, nebo jestli ještě jsou naživu a jestli by mohli podat svědectví. To nikdo neví, zatím se nám nikdo neozval. Ale víme i metrokulační čísla těch letadel, které se zatím pustily. Co je jisté, že teda ten objekt vlastně nedostihli, že s ním nic neudělali. Ale jak se to chovalo, jestli to zahlédli nebo nezahlédli, co to bylo, dneška nikdo neví. Jo, tam byl průšvih, že ta posádka v podstatě neuposlechla rozkaz na objekt, návodčí vydal chybný rozkaz, nakonec létali tak dlouho, dokud neměli létat, měli se vrátit dřív. Jo, prostě byla to průšvihová záležitost, která tenkrát se řešila tímhletím způsobem, ale svědectví posádky toho vrtulníku je velice věrohodné, protože my jsme vyslechli zvlášť na sobě vlastně dva účastníky vlastně toho pronásledování a velmi přesně se doplňují, mluví o stejných momentech a nakonec ten pan Tesařík, který vlastně pilotoval ten vrtulník, udělal kariéru v armádě, už vím, tak dneska už je v důchodu, tak myslím, že skončil jako zástupce náčelníka generálního štábu, takže jako nebyl to nikdo, kdo by jako měl potřebu si nějak umýšlet nebo dělat nějaké srandičky prostě z toho. Docela střízlivě nám to popsali, když jsme se jich ptali, co si myslí, že to bylo, říkají, oba nevíme. Nevíme, prostě nevíme, jsme z toho nervózní do dneška, protože fakt nevíme a nechceme si nic vymýšlet, co by to jako mohlo nebo nemohlo. Tohle je ta trasa, kterou to vykonalo.
co všechno jako by mohly ty neidentifikované objekty být? Asi už na sladší část trošku, že? Tady vidíte, těch hypotéz je celá spousta, ale jsou to všechno hypotézy. Pozor, říkám hypotézy, ne teorie, protože tady už se dostáváme do oblasti fantazie. Samozřejmě spousta doteďka pozorovaných jevů, které jsme nedokázali vysvětlit, určitě padne na vrub neznámým přírodním jevu. Trošku jsme o tom už mluvili, já nevím, možná, že mezi ty jevy můžeme zařadit i zemská světla nebo kulový blesk, ale určitě jich bude daleko, daleko více. Stejně tak ty tajné utajované zbraně. Pak se hovoří, že člověk má nějaké mimosmyslové schopnosti a že by, dejme tomu, část mohla být spojena nějakým způsobem s pozorováním UFO. Existuje krásná hypotéza Gaia, která tvrdí, že naše planeta, přišel s tím James Lovelock, britský přírodovědec, že naše planeta se chová jako organismus. Tohle je povýšené na to, že naše planeta se chová jako inteligentní organismus. A že možná prostě se nějakým způsobem projevuje a něco z toho mohou být třeba takzvané lidské setkání a podobné jevy. Pak je celá skupina hypotéz, které nazýváme UFO návštěvy od někud. To nejsou jenom ty mimozemšťané, které jsou nejznámější. ET hypotéza, nebo ETH, říkají Angličani, malí zelení mužičkové. Není to úplně tak, těch hypotéz je víc. Návštěvníci mohou být z jiného světa, z jiného vesmíru, z více rozměrného vesmíru, mohou být z jiného času, můžou to být temponauti časem, kdo jste četl sci-fi, víte, o co kráčí. Mohou to být, krásná hypotéza patří spíš mezi ty náboženské, že to jsou návštěvníci ze světa po smrti. Jo? Můžete si pod tím představit cokoliv, to jsou hypotézy, tady opravdu jako je povolená fantazie, a samozřejmě můžete nad nimi mávnout rukou, některé jsou pravděpodobnější, některé jsou evidentně nesmyslem od začátku. Jo. Stejně tak ezoterické hypotézy, které hovoří o takzvaném astrálním světě. Náboženské hypotézy, setkali jsme se s nima. Je zajímavé, že naše křesťanské náboženství zná dva přístupy vlastně k jevům UFO, protože jedna část tvrdí, že o ničem takovém se v Bibli nepíše, a tudíž v podstatě to, co lidi pozorují, může být jedině od ďábla. A proto ruce od nás dál. I s tím jsme se setkali. A druhá, naprosto naopak, souzní s takzvanou archeoastronautickou hypotézou, kde vlastně tvrdí, že ty UFO nebo ti, co pilotují UFO, že jsou vlastně totožní s biblickými anděly. Že to jsou naši strážci, kteří se o nás starají a tak dále, takže pozitivní. Takhle bychom mohli pokračovat. Pak jsou hypotézy o skrytých civilizacích na Zemi. Všichni jste četli o Atlantidě a o ztracených kontinentech. Víceméně tady už jde o sci-fi. Sci-fi, která na rozdíl od záhadologie prezentuje už ve svém názvu, že jde o fikci. Jde o fikci, tam se předem řekne, vymýšlíme fiktivní příběh. Tady je to aplikováno na zahadologii, což samozřejmě mě trošku jde proti srsti. Ale prosím, Matrixové hypotézy jsou strašně zajímavé. Jednak je tady hypotéza mimikry, o které hovořil německý filozof Dybak, který tvrdí, že ti, on neříká mimozemšťané, on říká die anderen, ti druzí, že prostě ti, kteří tady něco dělají, takže v podstatě mění naši realitu. Že oni vytvářejí, tak jako my vytváříme na počítači virtuální realitu, tak oni tady z nějakého důvodu, který my vůbec nemusíme umět pochopit, tak tady mění trošku realitu. A ten talíř bude opravdu plechový a bude odrážet radiový paprsky a tak dále. Což je docela zajímavé, ale nedá se to žádným způsobem nějak dokázat, je ta hypotéza. Zrovna tak klasická Matrixová hypotéza hovoří o tom, že vlastně virtuální realita je všechno kolem nás, že je vytvořena uměle. A pak tam můžete schovat úplně cokoliv. A pak ještě existuje další hypotéza, která se říká Antimatrix. Ta je zajímavá. A zase se vrátíme do sci-fi. Krásně je popsaná v jedné sci-fi povídce, kdy vlastně pozemšťané cestovali na nějakou planetu, která vypadala jako obydlená a ty mimozemšťany vůbec nenašla. Až nakonec zjistila, že mimozemšťani jsou v
podzemí v jakýchsi kojích, starají se o ně počítače a ty bytosti, které na té planetě žily, tak vlastně žijí ve virtuální realitě, kterou si sami stvořili, protože ta je hezčí. No, takže až někde na něco takového padne, možná je to naše budoucnost třeba, že prostě se odstěhujeme do té virtuální reality, protože bude pro nás výhodnější. Takže to jsou všechny možné hypotézy, samozřejmě nejznámější a nejčastěji diskutovaná je ta ET hypotéza. Kdybychom tu mimozemskou hypotézu chtěli přijmout, co by muselo být splněno? Zkusme si to zrekapitulovat rychle. Musel by vzniknout na jiných planetách ve smíru. To v podstatě není nic proti něčemu, jestliže život vzniknul podle platných přírodních zákonů na naší planetě, stejné přírodní zákony platí v celém vesmíru, nemělo by to být nic zácného. Dobrá. Mimozemský život by musel směřovat k inteligentním formám. Tady už bych se trošku zarazil, jestli směřuje i na naší planetě, ale dobrá, považujeme se za inteligentní bytosti. Dejme tomu, že to je, i to je pravidlo a že teda směřuje. Pak je tady docela důležitá podmínka, že ty mimozemšťané musí chtít cestovat vesmírem. To není tak úplně samozřejmé. Co když je to vůbec nebude zajímat? Já předpokládám, že asi jo, ale tak nějak člověk to vnitřně cítí, že budou inteligentní, nebudou zvědaví, že jo? Ale co když ne, co když je to nebude zajímat, co když budou mít svůj vnitřní svět, co když to bude civilizace delfínů, nevíme. A poslední podmínka, případní mimozemšťané musí najít způsob, jakým cestovat vesmírem, aby to bylo snesitelně časově pro ně přístupné. A to je největší problém, protože dneska nám fyzika říká, že vlastně rychlost světla je omezující a že rychleji to nejde. Já nejsem vědec. Já si docela myslím, že prostě jednoho dne přijdou chytří lidé na to, jak ne překonat rychlost světla, ono to nejde, ale jak to obejít. A myslím, že už dneska opravdu vědecké týmy vymýšlejí, když opravdu jenom teoreticky, tak vymýšlejí, že vlastně úplně taková ta Star Trekovská teorie pohybu na vlně vlastně zdeformovaného prostoru, že by vlastně nebyla úplně tak jako nerealizovatelná. Teoreticky by to šlo. Jo, takže ta světelná rychlost vlastně by se nějakým způsobem možná dala dosáhnout, aniž bychom pohrušovali zákonem fyziky. Určitě dřív nebo později něco takového přijde lidstvo. Pokud existují ve vesmíru civilizace, které jsou o 100 let, ale třeba taky o milion let dál než my, tak to pro ně třeba nebude problém. A teďko si představte, co by se teda stalo, kdyby taková civilizace dorazila k naší planetě. Máme tady několik scénářů. Ten první, že ty mimozemšťané nám vůbec nebudou podobný, že se vyvíjeli za jiných podmínek, za jiné chemie, za jiných prostě fyzikálních jiné fyzikální prostředí, že budou myslet a jednat úplně jinak než my. Pokud budou technicky na tom tak dokonale, že budou cestovat vesmírem, tak bude pro nás obrovské štěstí, pokud my nebo oni prostě nepřijdeme k úhoně. Spíš my, protože známý příměr, dáváte pozor v lese, abyste nešlápli na broučky, když jdete lesem. Nedáváte. Takže asi oni by nás klidně mohli nějakým způsobem spíš ublížit. A je docela možné, že v takovém případě, jestli se s takovou civilizací někdy potkáme ve vesmíru, tak možná vůbec nepřijdeme ani na to, o co kráčí. Že už třeba došlo k tomu kontaktu a my vůbec nebudeme vědět, že to je vlastně možné. To všechno je vlastně možné. To je první scénář. Druhý scénář, mimozemšťané nám budou podobní. Tady si okamžitě člověk řekne, no nazdar. To taky nemáme dobré zkušenosti. To víme, jak dopadly setkání různě vyvinutých civilizací u nás na Zemi v menším měřítku. A není důvod si myslet, že ve vesmíru by to bylo jinak. Příroda se chová naprosto přirozeně. Nikdo si nedovolí říct, že v přírodě je něco špatně. Nebo to.
příroda celé miliardy let pracuje na tom, aby ty tvorové, aby nebyly sežráni, aby sežrali spíš ty ostatní. Existují mimikry, které nutí ty organismy, aby se schovávaly před těmi silnějšími. Co když tohle to platí v celém známém vesmíru? A co když tohle to znamená, vlastně dokáže vysvětlit i takzvaný Fermiho paradox, který říká, proč jsme ještě na mimozemštěny nenarazili. Co když je to právě proto, že ta agrese je natolik přirozená ve vesmíru, že je lepší prostě zůstat schovaný. Scénář třetí. A ten má několik variant. Dočkáme se návštěvy moudrých bytostí, které se k nám budou chovat přátelsky. Vyvíjeli se mnohem déle, mají vyspělejší technologie, ale i morál. Takže nám předají lék proti rakovině, lék proti AIDS. Řeknou nám, jak si máme vyrábět energii, aby jsme si nezenařádili prostředí. Řeknou nám, jak si uspořádat společenské vztahy, aby to bylo spravedlivý. A vidíte, kam míří. Najednou bude náboženství zbytečný, věda bude zbytečná. A my budeme stát jenom s nataženou rukou a čekat, co nám ty moudří bratři, jak si řeknou, nereálné. Dočkáme se návštěvy, které budou se k nám chovat přátelsky, opět dají nám léky proti AIDS, proti tomu skončíme opravdu špatně. To je to, co jsem říkal. To, kdyby udělali, tak naši civilizaci totálně rozvrátí a zničí. Nemyslím si, že návštěva moudrých bratří by byla lidstvu nějakým způsobem prospěšná, nehledě na to, s kým by vlastně komunikovali tady. S Američany, s Bílým domem, s Kremlem, s Číňany, kterých je nejvíc. Jo, prostě s kým by se jako spojili vlastně, s kým by spolupracovali, to je nesmysl. Taky to není řešení. Takže tady máme variantu C, dočkáme se návštěvy moudrých bytostí, které se k nám budou přátelsky chovat, ale my o nich vůbec nebudeme vědět. Proč? No, protože oni budou mít techniku, která jim to naprosto snadno dovolí, aby jsme o nich nevěděli. A vzpomeňte si, co dělají třeba vědci, když přijdou někam k rybníku zkoumat život vzácných ptáků. Oni zamaskují kamery do rákosí a sami se tam schovají, nebo si tam jenom občas přijdou a ty ptáci za chvilku o nich vůbec neví. Občas možná vidí nějaký záblesk v rákosí, když se odrazí sluníčko od něčeho kohoutího, ale žrádlo jim to nebere, nějaké to neohrožuje, zvyknou si na to a nepozastavují se nad tím. Určitě víte, kam mířím. Jo? Prostě mimozemštěné, pokud se stojí za smírem, protože jsou zvědaví, tak budou chtít se o nás něco dozvědět. A nejlíp se o nás dozvědí v okamžiku, kdy my o nich nebudeme vědět a budeme se chovat naprosto přirozeně, jako ty ptáci. A to si myslím, že bude asi úplně nejlepší způsob vysvětlení, pokud by teda existovala opravdu správně ta mimozemská hypotéza, že oni nám neukážou možná nějaký to světýlko na obloze, ale ten konec dušu. Tak to je asi všechno. Já jenom, když takhle vidíte to pátrání po té ufologii, jak je složité, tak jsem zjistil, tak jsme přemýšleli, jak by vypadal vlastně takový ideální UFO. Musel by být křížencem nějakého detektiva, novináře, to je hrozně důležitý novinářská práce. A určitě nějakého geniálního vědátora. Výsledek potom je tady na tom obrázku. No, to asi je všechno. Já vám děkuji za pozornost. Já bych prosím, že... Můžete se ptát, určitě. Já bych se tady zeptal, já jsem jednou ten černý trojúhelník, o kterém jste tady mluvil, pozoroval taky. Bylo to v roce 99, jo, a tenkrát se vynořilo prostě nějaký světlo takhle nad kopcem, jo, a pak to letělo směrem ke mně. Já jsem teda s tou okolností měl ještě sebou dalekohled, takže jsem si to vyšel dalekohledem. A byla to prostě taková delta, která měla zaoblený rohy, nebylo to do špičky. A ze spoda to bylo osvětlené, ale tělo to prostě rovnoměrným přímočaným pohybem nade mnou.
Jo? Já jsem pak hodně dlouho důmal, že to bylo vlastně za stroj, protože jsem proto nedokázal znát žádný vysvětlení. A až někdy loni mi jeden známý vysvětlil, že to byl pravděpodobně prototyp nějakého vojenského letounu. Kdybych vám se spekuluje o těch vojenských letounech. Já vím, že na internetu najdete, dokonce to má název TR-3B, že existuje jaký tajný americký letoun, ale bohužel to prostě není pravda. Ty teorie, které o tom kolujou, jsou nesmyslem fyzikálním. Ale no, já hrozně rád bych, jako kdybyste nás našel na webu a vyplnil nám dotazník. Jestli si ještě vzpomenete aspoň přibližně na datum nebo dobu, kdy to bylo. No, nějaký rozmezí třeba, já nevím, začátek června, nebo jo, prostě tohohle typu. Tak bychom to třeba dali dohromady, možná by se našlo nějaké další pozorování, budeme zase chytřejší. Ano, to leto 99, víc už to asi nebude s tím, jo? A bylo to nad tím Luhem, víte, je to poblíž Děčína, na pravém břehu Labe. Tak to přímo přede mnou proletělo a daleko leto to pozorovalo. Jsou tady takové letáčky, o tom jeden leto. A bylo to, jako nevydávalo to žádný hluk, neslyšel jsem žádný zvuk motoru a nic. No. Nevím, neřeknu vám, co to bylo, protože fakt nevím těch druhů. Kdybych vám tenkrát poslal hlášení, tak byste to asi taky nedokázal vysvětlit. Asi ne. My pak odkazujeme na stránky, kde je seznam, kde je seznam případů. A je tam i vysvětlení. Pokud máme vysvětlení, tak se tam objeví. Jo. Takže jako je to zpětná vazba zase pro ty, co nám něco ohlásili, že se podívají, musí to tady Pavel obnovit vždycky na těch stránkách. Je tam seznam případů. A se online formulář, tady je seznam případů, až se na něj vlastně tak asi chvilku bude načítat. Tak potom tady dole vidíte tabulku od těch nejnovějších, dá se tam filtrovat, dá se tam prostě to pohybovat, ty tabulce. Tak jsou tam všechna ty hlášení, které máme. A pokud je tam, tady vidíte, že ty nejnovější jsou rozpracovány, jo? A pokud vidíte, že tam je kategorie A, tak je to vysvětlený, kategorie B málo informací a tak dále. Takže tady najdete 4394 záznamů, je to nejenom UFO, ale jsou tam kruhy fobilí a všechny ty záležitosti, které zkoumám. A já se pamatuju, my jsme byli v Alpách na dovolení. A tam osvětlení byl naprosto nádherný efekt, my jsme byli v Tudolí. A teď vysoko nad tím, jestli byl normálně obzor světla a teď různě jako poblikávali, pohybovali se všechno. A vlastně ten horský hřeben, to nebyly žádný jako osvětlený body jako lampy nebo něco. A ty hoši a děvčata tady zavřeli bufet na hřebeni a vraceli se na štěrkolce dolů tím lesem. Tak bylo to v takovém fakt vysokém úhlu, jako vysoko nad tím, kde normálně je horizont. A já když jsem si to uvědomil, tak jsem se nejdřív chvilku lék, jsem se tím bavil. Asi čtyřkolky, prostě normální světla dálkový. A vždycky prostě 10 minut, než se to tím slohem zvukovalo. Opravdu někdy jako fakt máme případy, kdy prostě člověku vrtá hlavou, jako lidi vidí neuvěřitelné věci a v podstatě dost často jde o šílenou náhodu, kterou prostě člověk jako nevymyslí. My jsme měli případ, kdy na Lipně nám lidi pozorovali prvo tak hořící letadlo, pomaločku to zapadalo z obzor, to dva takový oranžový pruhy, padal tak oheň. A teď to pomaločku padalo za obzor. Natočili to na video. My jsme asi měsíc nad tím pátrali. A teprve po tom měsíci jsme zjistili ve spolupráci s řízením letového provozu, s meteorologem, já nevím, ještě s dalšíma, astronomové nevěděli. Nikdo nevěděl, co to jako, co by to mohlo být. Jo. Až teprve ty astronomové řekli, helejte, to nemusí být tak blízko, jak to vypadá. Jo, je to pár stupňů nad obzorem. Jestli to je letadlo, zkuste si prostě řízení letového provozu. Řízení letového provozu nám dalo fotografii okolí celého letového provozu. A meteorolog nám řekl, koneční pruh se mohl za letadlem tvořit ve výšce od 7,9 km do, já nevím, 13,5. Tak tohleto. A teprve podle toho jsme zjistili, že letadlo, které bylo 80 km od těch pozorovatelů, byl to malý Learjet, prostě malý soukromý letadlo, takový ten soukromý tryskáč,
ve 12,5 kilometrech byl přesně na hranici, kde se začíná tvořit kondenzační pás za tím letadlem. A protože to bylo na západ, tak a slunce už bylo pod obzorem, to zapadlý slunce, které už nebylo vidět, tak svítilo ze spodu na ten kondenzační pás, který byl krátký za tím letadlem a byl zkreslený, takže byl takhle jako zakroucený. Jo. 80 km daleko, to vás nenapadne, vypadalo to úplně úžasně. Já jsem jednou viděl film Apollo 11, byl to teda hraný film, možná ho někdo z vás viděl tady taky. A v tom filmu teda v jedné scéně tam kosmonauti pozorovali nějaký blikající objekt v blízkosti měsíce. Jo, a taky nedokázali vysvětlit, co to je. Přišlo se někdy na to, co to bylo za objekt? Ono, takhle. Já teď nevím, jestli to, jako ono se vyjednačilo spousta spikleneckých teorií kolem kosmonautiky. Ale astronauti velmi často vidí blikající světla různé intenzity kolem kosmické lodi, kolem prostě sebe. Z 99% je to, abych to řekl jednoduše, prostě bordel, který vzniká z té kosmické lodi. Jsou to zmrzlý kousky pracovních plynů třeba, kousky izolace, kousky já nevím čeho, svítí na to sluníčko, v tom prostředí bez atmosféry je to hodně ostrý, každý odraz. A samozřejmě tyhle ty předměty, jako, oni to nedokážou identifikovat, oni vám opravdu řeknou, no nevíme, co to bylo. Jo. Ale spíše vysvětlení asi tohleto. Samozřejmě dochází ke kuriozním situaci, která při té kosmonautice. Kdysi, já teď nevím přesně, který rok to byl, byl vánoční let Gemini 7 a 8. Jedno z těch letů, byl to společný let a letělo se přes Vánoce, přes vánoční svátky. A jedním z těch astronautů byl, myslím, že James McDivitt, ne, Walter Shearer, který byl známý šprýmař. A on měl jako, tehdy už si mohli astronauti vzít sebou nějaký osobní předmět, nevelké velikosti a váhy, sebou na takový let. A tenhle ten Walter Shearer si sebou vzal harmoniku foukací. No a když byl ten štědrý den, tak ráno, když zbudili, když prostě měli jako vstávat, tak se ozval Walter Shearer potom v komunikačním kanále a říkal, přibližuje se k nám neznámý objekt v populární dráze. Teď samozřejmě ve středisku halo, načež Walter Shearer se odmlčel a šel hrát rolničky na tu harmoniku. Santa Claus. Tak se všichni zasmáli. Jenomže tu komunikaci s těma astronautama poslouchali na radioamatéři. A okamžitě vznikla spiklenecká teorie, že Santa Claus je krycí název pro pozorování UFO těch astronautů. Jo? A teď už v různých variantách, tou tichou poštou, jak to jde, tak se do dneška se můžete setkat s historkou, že přešli na tajný kanál, jo? A zahlásili prostě Santa Claus a okamžitě se začali o tom bavit někde jinde, ale že ten Santa Claus je prostě krycí označení pro. Jo? Stačí vám takováhle pitomost.